další vývoj může být takový, že chceme, aby ho pak obejmul, jo, aby tam bylo to sentrití toho hráče, jo, to obejmutí. Okay, what you do now is, we're going to do the same, this time your arms are free, the ball carrier will act on the same, get a shoulder, go into your shoulder contact, all I'm going to try and do is get a friend on the finger. Teďka ta samá práce, teď už nemusí mít ruce za zádama, ale zase snaží se tam ten hit tím ramenem s tím, že ten hráč s balonem už může odmítat. No, už mu to může dělat těžší, už si může pomáhat ruku. Co on může dělat? Co mu pomůže v téhle situaci? Když tam je ta odmítající, co on může dělat?